badan. Chceš to zkusit? Jo, třeba. Slyší to taky? Nebo ne? Nejdají proč ti lidi jsou tak... Ale ten dostal jaký výchca, ne? On nám prodá za 120 litrů toho. Činu a za 160 může koupit tu to Suzuki King Quad. Tu 400, nevím, jestli to nebylo lepší, je tak?